Tohle vidím, když seru. Umyvadlo, zrcadlo, zásuvka, dveře, velký bílý, bordel na zemi, ručník z rána, pyžamo z rána, gatě ze včerejška, ručník před sprchovým koutem, tam dokonce je sprchu vidím, mýdlo, šampony, všechno. Ta jedím, jak došel hajzl papír dneska ráno, tak jsem přines další novej. No, a právě vidím topení s ručníkem. Nahoře větrání a světlo. No a za mnou různý srajdy. A splachování.